Ahoj, dnes vám představím zimní batoh Reiss 34+ od špičkové německé firmy Deuter. Tenhle ten batoh je určen pro zimní použití pro lidi, kteří rádi chodí na sněžnicích. Objem 34 je ideální pro každodenní i vícedenní túry. To plus znamená, že pokud potřebujete větší objem, tak si těch 34 litrů snadno zvětšíte o 5 až o 10 litrů. Je to dáno tím, že má vychytané víko, které je nastavitelné výškově a vevnitř máte rukáv, který právě prodlužuje ten batoh. To víko není unikátní jenom tím, že je nastavitelné, ale tím, že má i dvě kapsy, jednu vnitřní a jednu vnější, do které si dáte věci, které potřebujete každou chvíli mít po ruce. Další věcí, která tento batoh dělá zimním, je právě lavinová kapsa, která je oddělená úplně od toho batohu a je tím pádem nezávislá a vnímáte lopatu a sondu, kterou potřebujete pro lavinovou záchranu. Do této kapsy jdete pouze v případě nehody. Co dělá tento batoh zimním unikátním, je zádový systém. Tento systém umožňuje záda odepnout a dostat se do toho batohu na to místo, které zrovna potřebujete. Takže když máte něco na spodu batohu, nemusíte všechno z toho batohu vysázet na sníh, abyste se k tomu dostali. Jednoduše odepnete záda a sáhnete dolů a tu věc, kterou potřebujete, si vezmete. Ty záda odepínací a ten zip je unikátní tím, že se nachází pod ramenními popruhy. A ve chvíli, kdy ten batoh naložíte a nesete něco těžkého, tak ten zip vůbec nenamáháte. Ty záda jsou zároveň opatřena ventilačním systémem, který perfektně odvětrává, ale zároveň to není pórovitá síťovina, do které by se vám zachytával sníh, takže když ten batoh prostě položíte na sníh a zase ho vezmete, tak ho rukavici jednoduše otřete, sníh je pryč a můžete ho hned dát na záda bez toho, aniž by tam bylo něco, co vám roztaje a udělá mokrou skvrnu na záda. Batoh má na svých bočnicích velmi oblíbené síťky na věci a na materiál, který potřebujete každou chvíli a nechcete ho mít v batohu. Potřebujete mít prostě zkrátka po ruce. Tento batoh je vyroben z recyklovaného, velmi odolného ripstopového materiálu, který dělá tento batoh velmi moderním i ze strany ekologického přístupu. Univerzální, superlehký a vychytaný batoh Deuter Reiss 34+ doporučuji úplně každému, kdo hledá dobrodružství v zimní zasněžené krajině a pohybuje se na sněžnicích. Dobrá zpráva pro holky, pro vás máme i dámskou verzi 32+ SL, která se vyznačuje kratšími zády.